Pomož si tam klidně, rukou, pojď ještě, no, pojď, máme, tak, no, super, pojď, hop, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, pojď ještě, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, pojď ještě jede, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, poslední jedna, dva, tři, super, pojď hodit, tak pojď, hop, no konečně, a špičky, pojď, hop, pojď na špičkách, hop, pojď, hledej balon, pojď, pojď ještě, pojď, no, tak pojď, hop, ano, pojď, pojď, hledej, hop, hop, pojď, hop, pojď ještě, hop, pojď, hop, ještě tři, aspoň jedna, dva, tři, pojď ještě čtyři, pět, šest, dobrý, hop, pojď, no ale chytí si ho, pojď, a jdeme, pojď, pojď ho chytat, no, pecka, pojď, hop, pojď, hodem, hodem, výborná, no, víš to mu, pojď, výborně, no, pojď, no, výborná, pojď, chytáš, pojď ještě. Tak, pojď už zvedej hlavu, hop, jede, pojď, výborná, pojď, hop, tak, hop, pojďme, hop, jedeme, pojď ještě, hop, hop, pojď, výborně, ještě tři vydržíš, raz, pojď, výborná, zvedej hlavu, dva, pojď, jeden, pojď. Super. Hop. Tak si ho chytím. Super. A jdeme. Tak. Neboj se ho chytnout. Jo, ten balon. Hop. Hezky si ho chytím. Raz, dva. Jo, pojď. Hop. Tak. Hezky ho chytím. Jo, jsem si ho chodil do koša. Pojď. Pojď, ano. Pojď si ti půjdem. Teď je to ono. Pojď. Teď je to ono. Pojď. Ještě dvě je pojď. Teď je to ono, od poslední. Super. Tak, super. A pojď. Dobrý kručky, výborně. Hop, výborně. A jdeme, pojď, střídáš. Tak. Výborně. A jdeme, jo, pojď, hop. Zadní, no, a zkoušej sám. Hop. No, dozadu, ano. Super, pojď. Tak je to ono, pojď, ještě dvě. Výborná, pojď. Poslední. Teď to bylo výborně, super. Super, jo, vypadl. Ano. Tak, super. To je ona. Pojď. Tak, ano, kříž. To je ona. Pojď. Tak. Já bych dělal, jo? Půj, jo, prostě. Tak. Hop. Ano. Hop. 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 Výborně. Pojď. Jedna. Pojď. Ano, super. Hop. Pojď ještě. Jedna. Vyběj se, čtyřce. Hop. Hop. Ještě dvě. Jedna. Dvě. Tak, super, jo? Pojď. Čtyři. Pojď. Šest. Pojď. Dva. Sedm. Tak, super. Jo, jo. Tři. Ano. Šest. Ano. Čtyři. Výborná. Tři. Pojď. Jedna. Pojď ještě. Dva. Pojď. No, tak jdeme. Hop, pojď, pojď už ho hledej. Nevadí, nevadí, nevadí. Nevadí. Pojď jdeme další. Hop, výborná. Pojď, hop. Hej, to bylo super. Hop, výborně, pojď, balón. Pojď. Pojď už stávej, šikma. Tak, výborně. To je ono. No. Tak, pojď. Jednu chci. Pojď stávej, pojď, pojď. Tak. Hele. Tady chodně zjemnou, jo. A hele, zde stáváš, jo, stylu. Jo, takhle a máš. Raz ruku, dvě. Ne, jo, stačí jedna. Šup, a s touto už chytáš, jo, vždycky. Jo, takže semka. Stává, ne. Jo, takhle, jo. Super. Hop, výborně, pojď. Pojď, pojď na
vas ver un secreto, viendo volvón. Ostaje, viene si krasi sta. Ribon, sta pojorena. Oj, onora, divaj se. Oj, ustuj. Ribon ne ustati. Super. Oj, stavej, dorej. Bah, oj, ano, pojď, točka, zastav dvě ruce byli. Drž ho, dobře. Pojď na nohy, výborně, pojď. Pojď, Adona. Jo. Teď je to. A pojď, pojď. Jo. Dobře. Ještě hodně, no, ještě jí, ještě úplně. No, ať si jí, no, dobře, tak. Tak, pojď. Pojď, či proti. Jo. No, tak, no. Teď je to ono. Teď je to ono, teď to bylo lepší, no, dobře. Tak.